Řekni něco. To je úplně stodolní! Jej! Stodolní? Takže si dáme závěry ze Stodolní ulice. Dáme drinka. Později. A co nejdřív. Co ještě? Co nejdřív. Co nejdřív. Dáme drinka, aby jsme tomu rozuměli tady. A víceméně for everybody from Czech Republic and Ostrava. Hi. Hello. You see the fucking people? They are exciting and they are so fucking crazy. So this is welcome in Stodolní Street. Já to říkám pořád, že bych nedal to televizní vysílání. Musíme mluvat, tu dáme drinka. Hele, takže máme tady první zastávku. První zastávka je Mulata Bar, dáme drinka a pokračujeme dál. Aha, skvělý. Mulata Bar. Tak jsme si dali drinka v Mulatě a jdeme dál. A pokračujeme dál a vidím to na zadní vrátka. Zadní vrátka, ty víš. A nebo zadní zvrátka. Počkej, říkáš zadní vrátka, já nevím, co jsou zadní vrátka, co jsou zadní vrátka. Každý má nějaké zadní vrátka, já mám tyhle na Stodolní. Máte nějaký zadní vrátka? My máme na Stodolní zadní vrátka, jdeme do toho. Tak dámy a pánové, zadní vrátka. Vy to asi nevidíte, ale já to vidím. Tam nahoře, tam. Natáčím je. Tak řekl bych, že tohle jsou zadní vrátka, do kterých se máme dostat a vyzkoušíme, jak to tady je a jak to tady funguje. OK? Yeah.